Pan Josef Gross se narodil 12. ledna roku 1935 v Únanově. Se svými rodiči a dvěma bratry bydlel v Orlovně, kde byla hospoda a cvičilo se tam. Jako dítě vyrůstal za války, ale i přesto měl šťastné dětství. Hrál fotbal a chodil cvičit do Orla. Jako malý si chodil hrát s kamarády do lesa, na vojáky a na četní. Ten les, když já jsem byl těch 10 let, tak ten byl takovýhle, víš, takhle malininký. A my jsme si tam hráli na vojáky, na četníky a to bylo třeba 30 kluků a teďka jsme se honili a skvávali. Když prožíval při těchto hrách mnoho šťastných chvil, vše nebylo tak růžové, jak se zdá. Přestože ani hospodářství některých potravin bylo nedostatek. A to se vyškvařila třeba kýbl sádla a polovičku se muselo odevzdat, ne? Zadarmo se muselo dát. I běžná odpolední svačina, jako byl chleba se sádlem, byla problém. Pokud se ho Josef chtěl snít venku s kamarády, musel chleba otočit sádlem dolů. Takový tvrdý kulatý bombóny, to byl 10 deka bombónů bylo na měsíc. A to jsme byli 3 kluci a to bylo červený a zelený a všelijaký. Jsme seděli a rozdělovali jsme se. Jeden červený, takhle ne, a takhle jsme se rozdělovali. Frontu byla posílá ohromná spousta jídla, ne? A oni, Američani, všechno měli v konzervách. Víš, protože přes to moře a tam, tak všechno bylo v konzervách. To byly konzervy tak vysoký, tak jak tady to. A v ty konzervě byl třeba centimetr, tam byly sušenky. Pak tam byly centimetr čokolády, centimetr kaká, centimetr čaje a hlavně tam byl tabák. Za války bydleli v Orlovně, pak je ale vyhnali. A když tam přišli Rusy, tak ti nás vyhnali. A právě ten barák, co o tom mluvím, tak byl postavený, jenom zhruba. Jo? Ale ten boční, ten už měl okna, ale ještě neměl podlahy, vodovod, tam nebylo tam nic, ne? Dalo jenom okra za dveří a od toho země byly normálně hliněny. A tak jsme seděli, vyhnali nás, Rusy nás vyhnali, tak jsme seděli na bedinkách od granátů a tak jsme tam seděli a čekali jsme, co bude, no. V 60. letech zavřeli tatínka pana Grosse v souvislosti se znárodněním Sýpky do vězení. To bylo těžké pro mámu, no. Zůstala se třema klukama samotná. Po těchto těžkých letech přišly šťastné chvíle. Pan Josef se oženil s paní Lůžinou a založili rodinu v nedalekých Vírovicích. První radost jsem měl to, že se mě mama vůbec vzala. No a pak, když se narodila Svatava, ta byla jak panenka, ne, řekli. No a pak Joška a od té doby 65 let jsem tady. S manželkou jsme bydli 65 let a před dvouma rokama zemřela. Kromě rodiny ho těšila celoživotní práce v Unanovské kaolince a koníčky jako tanec, hudba a chov angorských králíků. Samozřejmě, musím říct, že teda s mamou jsme nevynechali jednu jedinou muziku. Nebyla kolem dokola zábava, aby jsme tam nebyli. Myslíme si, že prožil krásný život a k srdci si vezmeme i jeho vzkaz. Hlejte si vybrat takového člověka, s kterým budete moct žít celý život. Panu Josefu Grossovi děkujeme, že s námi spolupracoval.